Ahoj, vítám vás u nového videa na kanále Svět šipek a dneska se podíváme na šipky od firmy Target a to jsou šipky Target EXO 01 23 gramů. Tak, pojďme na to. Zde již můžete vidět krabičku Target EXO 01 23 gramů steel tip 90% Wolfram plus minus 0,05 match weight, Swiss point, můžete vidět průřez na barel, násadku a vlastně i ledku, takový exobook, prostě exoskeleton, target logo, v zadní části poté informace o šipce, 0,1 se dělá 22-23 gramů, 0,2 22-24, konkrétně tuhle 0,2 už jsem na kanále natáčel, takže vám vyskočí v kartě a 0,3 21-23 gramů. V boxu potom najdete 3 exo barely, 3 pro grip shafty, 3 pro ultra flighty, 3 Swiss 26 mm pointy a jeden Swiss point tool, takže takový standard. Pojďme ale již do krabičky. V krabičce nalezneme standardní target packaging. Máme tu Swiss point tool, máme tu šipky, již nachystané ke hře, stačí jen vybalit a hrát. A ze zadní části poté klasický target, prostě takový ten informační letáček. Pojďme si šipky vybalit, podíváme se na ně, jsou teda krásný. A poté si šipky zvážíme a pak se podíváme na close up look. Takže si je pojďme vybalit takhle krásně a nachystáme si váhu. Takže jsme nachystaní, pojďme teda zvážit jednotlivé barely. Vidět první barel. 23,06, druhý barel 23,06, třetí barel 23,08, takže jen dvě desetiny, respektive dvě setiny gramu. Výborná práce, a když tomu přidáme shaft a flight, 24,54. Takže velmi, velmi skvělá práce od Targetu. Pojďme se podívat na close up look. Zde již můžeme vidět šipku v close up looku. Můžete vidět 26 mm barel Swiss Point stříbrný, přecházející do zakulaceného nosu, 3 mikro multiringy a pak se střídá takový zajímavý grip, takový Včko, vždycky průhledný Včko s jedním multiringem černým. A čím dále jdete po barelu, tak se to Včko zkracuje a ten černý ring se rozšiřuje. Což můžete vidět, ta černá řada se rozšiřuje a zase ta průhledná, taková Včkový výřezy se zkracují a zužují a odsud už je to jenom mikro multiring drážka. Na zadní části poté logo Target, jako vždy slazené s logem násadky, takže zase hezká práce od Targetu, příjemný cit pro detail. Tento barel je straight, dlouhý 50,5 mm a má průměr 6,6, takže je takový trošku chunky, by se dalo říct, ale není to vůbec v ruce cítit, můžu potvrdit. A velmi zajímavý grip, chtěl jsem si je strašně zkusit, protože s těma 0,2 mi to tenkrát šlo, i když to nebyl úplně můj typ barelu, takže jsem si to chtěl zkusit. 0,2 drží rekord v mojí tabulce Cricket Numbers, tak uvidíme, co tyto. Na to se ale již pojďme podívat k terči na samotnou hru. Tak jo, jsme u terče, nebudeme hrát dneska s originálním setupem, budeme hrát s tímhle setupem, jsou to samozřejmě EXO 23, Target K-Flex midi bílé a Target Swiss Storm Points 35 mm. Dáme si pár hodů na rozházení a pak půjdeme klasický kriketový čísla, nějaký zavření a závěr na středech. Tak, jinak, pokud vás zajímá něco o tomto terči, který právě teď vidíte, tak včera jsem na něj natáčel video, tak se na něj můžete mrknout. Dávám tadyhle odkaz na kartu. Ze dva hody a pak na to půjdem, rovnou na to skočíme. Poslední.
Table. Tak. Dejme tomu, že jsme rozházení. A jdeme na to. Kriketový čísla začínáme na 20. Let's go. Tak, dva body. Už jsem moc nemohl mířit na triple, protože toto tam visí jen tak tak. Pode mnou samozřejmě standardně vidíte číslo 19. Zase dva body, 4. Ty šipky jsem si koupil, protože si myslím, že by se mi mohli sedět. Chtěl jsem je zkusit. A zatím docela dobrý. 18. 18. Takhle. 4 body, takže máme 8. Po 18. Pojďme 17. Devět bodů. Mají zajímavý grip. Takový... Moc to neřeže, ale zároveň to cítíte. A zároveň je fakt v každé části šipky jiný. Trošičku... 16. Tři triply mám, ale jenom jeden z toho jsem chtěl. 12 bodů. Na 15. Čtyři body, takže 16. 16 bodů píšeme do tabulky. Tabulku můžete vidět právě teď. Pojďme na nějaký hezký zavření. Dáme si nějaký basic, který má víc cest, třeba 74. Začneme cestou triple 14, double 16 a pak zkusíme triple 18, double 10. 65. Ho, zkusil jsem to. Volím takový zavření, abych v podstatě skoro vždycky měl aspoň nějakou šanci na double. 74. 63. Fuj. Ale ten střed by tam byl. Takže ani druhý pokus nevyšel na 3x14. Dáme třetí pokus. Ani třetí pokus přes 3x14 nevyšel. Pojďme zase resetovat skore a jdeme tři pokusy přes 18. 56. Nevadí, ale blížíme se. Aspoň na ten double si házíme. Tak, znova. Střed by jsme netrefili. Třetí pokus na 18. Šedesát jedna. Ani třetí pokus nevyšel. Těžký, když netrefíte. Správně dobré číslo. Pojďme dát 3 hody na střed a nějaký závěr. Červený jsem tam protlačil, ani nevím jak. Dva body. Teď jsem se strašně bál, protože tím odrazem to tam visí tak tak. 2 a 3, 5 bodů. Ještě jeden hod máme tady.
a 0. Zůstáváme na 5 bodech. To by bylo všechno k dnešnímu videu na Target Exo 0,1 23 gramů. Tyhle šipky mají velmi zvláštní grip, on se tam rozšiřuje, ta černá plocha. A i když by člověk říkal, že budou jako gripy, tak oni za stolik nejsou, docela jako kloužou v té ruce. Ale docela dobrý sedí, ten bullnose je takovej, no, nesedí mi úplně, každopádně fajn šipky, asi si je ve sbírce nechám, nebo je možná pošlu dál ve velkém výprodeji, na to se těšte, to bude taková novinka, bude 11.11. sale světu šipek, budu prodávat šipky, nějaký přísluško, možná i pouzdra a tak dále, takže na to se těšte. Dejte mi vědět do komentářů, co říkáte na tyhle šipky a já se na vás budu brzo těšit u dalšího videa. Ahoj!